Karburátor, jeho účel je smíchat palivo se vzduchem v daném poměru a vytvářet směs, která nám bude hořet. Karburátor, vlastně jeho funkce je spádovým mechanismem přesun paliva, kde plovák zajišťuje správnou výšku hladiny paliva a dochází k nucenému dávkování směsi. Ten karburátor vlastně má 3 okruhy: volnoběžný, sytičový a zátěžový. Poměr paliva a vzduchu v provozu je 1:14, při startu na sytič je poměr 1:7, takže vidíme, že ta směs je jednou tolik bohatější. Pro ten start potřebujeme takhle bohatou směs a pokud se ten sytič nevypne, dochází k tomu, že je veliká spotřeba paliva a to nám potom následně ještě dělá to, že dochází ke smývání oleje z válců a může dojít až k zadření. Studený start je velice jako náročná záležitost pro pista válec, kdy tyhle dvě části nemají ještě provozní roztažnost a při tom startu dochází až k 300násobnému opotřebení než v běžném provozu, kdy už vlastně celý ten stroj je zahřátý a všechno funguje tak, jak má. Varianty centrál EGM 55, EGM 60, EGM 68 i ty nové, které vám byly dneska představeny, mají elektromagnetický ventil, který vypíná přívod paliva. Je to tady tato spodní část, ze které vlastně ještě ze spodu vedou dva další kabely. Potom si je v detailu ještě ukážeme. A u těch nižších variant, o EGM 25, EGM 30, ten elektromagnetický ventil není. Je to řešeno uzavírání paliva plovákem. Vždy po práci je nutné vypínat palivový kohout z jednoho důvodu: pokud nám centrála nebude stát rovně na rovné ploše, může dojít k vychýlení toho plováku a dalšímu následnému nezavření paliva. A protože vlastně centrála, všechny typy mají velikou nádrž, která je postavena na vrchu rámu, tak může dojít vlastně tím proudem z té palivové nádrže k přelití toho karburátoru a ta směs potom pokračuje až do motoru a je schopná vlastně přetýct přes válec až dolů do kárteru. To je potom velký problém, protože nám tam tvoří vlastně ta směs oleje s benzínem emulzi, dochází k vydírání hlavy a když případ, tak startovat, protože vlastně celý kárter se nám zalije benzínem a nebude možný vůbec startovacím mechanismem pootočit. Tak, co se týče seřizování karburátoru, jsou tady takový 2 důležitý prvky, jak je tady nakresleno: plastový šroub, je úhel škrtící klapky, seřizuje se plastovým šroubem a dávkuje nám palivo. Volnoběžná tryska, která je důležitá pro zahřátí stroje a pro čas, který centrála dává, když není zapojený žádný spotřebič. Ta se vlastně seřizuje s tím osazným šroubem. Důležitý pro chod toho motoru a seřízení karburátoru je potom vlastně měřák, který se jmenuje indukční otáčkoměr, kdy ve spojení vlastně s tím seřizováním karburátoru ten indukční otáčkoměr pomocí krokodýlků zavěsím tady na ten napěťový kabel, který je tady takhle vidět, který nám vede ke svíčce, a řizuju otáčky, jak jsme již říkali, na těch 3000 otáček za minutu. Tenhle spodní šroub, který je vlastně na nádobce karburátoru, je odkalovací šroub. Povolením toho šroubu dojde k vypuštění benzínu a nečistot ze spodní nádobky karburátoru. Tato část je řešená taky v plánu údržby. Je to jedna z důležitých částí, aby tam nezbývaly nějaké drobné nečistoty, které se můžou časem usazovat a může dojít až třeba k zanesení té nádobky, kdy nebude správně fungovat plovák a potom furt nám proudí ten benzín dál
do okruhu, což je pro nás nežádoucím záležitostí. V detailu bych vám ještě rád ukázal, tak jak před chvílí, oba dva typy karburátorů. Tak už to vidíme, tohle je karburátor, který je pro ty vyšší řady centrál, jak jsme říkali, od 55 nahoru, od těch 5,5 kW nahoru. Tady je ten elektromagnetický ventil, který je osazen vlastně na konci ještě potom dvouma bajonety. Jeden je připojený na olejové čidlo, kde dochází k zakostření vlastně toho okruhu, když skončíme práci, a funkce toho ventilu je, že je tam vevnitř hrot, který povyjede do nádobky nahoru a uzavře nám přívod paliva tak, aby do karburátoru další palivo neproudilo. Tenhle systém je čistě jenom plovákový, je to vlastně, tenhle karburátor je z čerpadla, ale nicméně i pro centrály EGM25, EGM30 je ta konstrukce poměrně stejná. Všechno, co nám vlastně je důležité pro to ovládání, je z téhle strany. Tady vlastně dáváme sytič nebo stahujeme sytič a přes tyhle ty části vedou táhla, které nám řídí zase ten ostředivý regulátor a tím buď centrála přidává na výkonu nebo ubírá.